Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a s novou hrou a s novou sérií, která se jmenuje Vanishing of Ethan Carter. Říkal jsem si, že bychom si mohli odpočinout od všech těch strategií a podobných her, které jsme hráli v poslední době, v posledních měsících, možná i roce až dvou. A mohli bychom si zahrát úplně něco jiného. Tohle je hra, kterou mám v knihovně strašně moc dlouho a stejně tak dlouho si ji chci už zahrát. Sledoval jsem nějaká videa, nebyla to úplně série, je to jenom jedno video, měla to být série, ale ta slečna, která to točila, to nikdy nedokončila, takže jsem viděl pouze první část a já jsem si upřímně pak už nechtěl to, řekněme, spoilerovat a koukat se na další části, takže víceméně nevím, co se stane, což je samozřejmě dobře, protože tohle je hra s příběhem, je to lehce hádanková hra, je to taková v podstatě adventura a začneme novou hru. Toto je tato hra a její příběh tě nepovedou za ruku. Tak, to jsme v háji. Ethan Carter, I didn't know. But he knew who I was. When the police won't help you and the priests don't believe you, you call on Paul Prospero. You call on me. If you're a kid like Ethan, you're right. Plenty do. Ethan's letter started out just like any other fan mail. But soon there were mentions of things no little boy should know about. There are places that exist that very few people can see. Ethan could have drawn a map. I hadn't entered Red Creek Valley yet, but already I could feel its darkness reaching out for me. Finding Ethan Carter wasn't going to be as easy as knocking on his door. I was too late for that. To find Ethan, I had to figure out what this place was trying to hide from me. Takže, detektivní příběh, jsme detektiv, Paul Prospero. Je to mysteriózní příběh, dějou se tady záhadné věci. A jak už název hry napovídá, Vanishing of Ethan Carter, tak je to zmizení Ethana Cartera. Nějaký malý chlapec to je. Tahle hra je neskutečně krásná. Ale neskutečně krásná. A uvidíme, jak nám to pojede a jak to bude vypadat všechno. No, tohle je ten začátek, který já jsem viděl a viděl jsem ho hodněkrát, protože to video, které jsem zmiňoval, že jsem se na něj díval, tak je video typu ASMR. Jestli nevíte, co to je ASMR, tak Google... Oh, fuck! Jdeme zpět. Tohle tam nebylo, ona šla rovně. Sakra. Zadejte si do Google ASMR a budete vidět hnedka víc vhled. OK. Já vím, co se tady děje. Tohle je takový puzzle. Odkrývá nám to tahle past. Každá z těchto pastí, protože jich je tady víc v tomhle lese, tak nám odkryje část té hádanky. Předpokládám, že když... Já nevím, upřímně nevím, jestli můžete v téhle hře zemřít. Jako vypadá to strašně suprově. Počkejte, já se jenom ještě hodím, protože mně se strašně nelíbí to ovládání té myši. Mně to přijde nějaký... Můžeme klečet. Můžeme běžet. Ještě kousek. Tady aspoň vidíte, že to hraju z fleku opět. A neskoušel jsem si to předem. Jo, tady nebudeme muset nějak spolíhat na nějaký super rychlý reflexy. Tohle je...
Tohle není hororová hra, ale mně tohle upřímně stačí. Něco jako Outlast nebo podobný, nebo Soma, to bych asi nedával tyhle hry, takže tohle je takový můj vrchol zřejmě. OK, odkryli jsme další věc. Tak jdeme dál. Je dobrý, že v podstatě tohle je takový otevřený svět. Oh! Oh! Otevřený svět, kde si můžete chodit kam chcete. Skoro. Skoro kam chcete. A občas na vás čeká nějaká ta past. Zdá se mi to, nebo mám rozmazaný vidění. Ne, to je moje vidění, to není v té hře. Tady myslím, že byla ještě nějaká past. Já vím, že ona to minula, takže nevím, co se stalo potom. Potom, co se odkryjou všechny pasti, takže to bude pro mě novinka. OK, ještě máme jednu past. To vypadá jako kosti. OK. Dobře, a může mi někdo říct, proč v takovémhle lese jsou všude takovéhle pasti? No, jak to funguje? Můžeme jít nahoru? Můžeme se podívat, co je dál? Ty krásu, my můžeme jít sem, jo? Ty, ono fakt jako může mít takhle až. Jo, aha, ono se dá i tudy, mám, dobře. Já si myslím, že jsme exploitnuli hru. No není, sakra, není tohle nádherný. Jak je stará ta hra? Ta hra je strašně stará už. No stará, strašně. No prostě je stará. Pár let už má. A tady už nemůžeme, tady už je neviditelná. Můžeme? Nemůžeme, dobře. Zkouším, jestli můžu umřít, nebo... Asi nemůžu umřít. Teda aspoň ne tak, že se zabiju skokem ze skály. Je tady stezka nějaká? Není tady stezka, dobře. Pojďme se vrátit. Musíme najít ještě poslední past. On se bude docela náročný v tom, že já u těchto podobných her, vždycky tady jsme byli, my jsme to prolezli skrz, u těchto podobných her se většinou zaseknu někde. A jsem zaseknutý. Trvá strašně dlouho, než se odseknu. A než přijdu na nějakou absolutní triviálnost. Dobře, tady jsme byli. Počkejte, já si to zesílím, což bude skvělý, když na mě vybavne nějaká past, ale ten zvuk tady, to prostředí, zde normálně vržou ty větve, to je prostě božský. Nebyla tady past někde? Tady se pak pokračuje dále, ale já mám potřebu jít sem, hele, protože tady je za prvý krásný výhled, o který vás nechci připravit. Happy little trees. To je jak od Bobarose tohle. Úplně jak od Bobarose. Krása. To si možná i vyfotím, helejte se. Můžeme se podívat touhle stezkou. Stezkou, ne stezkou. Tady by měla být... Tady by měla být ta past, není tady? Já myslím, že tady někde. Není tady? Není tady. Někde tady musí být ale ještě jedna past. A to je přesně o to... To je přesně to, o čem mluvím, že se většinou někde zaseknu. A máme smolíka. Je to vždycky taková ta jedna věc. 4 z 5 věcí. Jo, aha, právě můžu zoomnout a máme funkci zoom, to je skvělé. 4 z 5 věcí objevíme velice snadno. Ale ta poslední je skrytá. A já jsem odhodlání najít. Ještě následujících 5 minut. pak už tak odhodlán nebudu. Co je tohle?
Pařez, ok. Tady vypadá, že jsme to odpastili. Hele, jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Ne, tady prostě pasti nejsou. Sice se mi to líbí tady takhle hezky pochodovat, ale to bychom tady strávili ještě hodně času. Tady je... Tady není past, evidentně. Tak past zřejmě nenajdeme. Tak to bude bez poslední pasti. Stejně jako ona. Stejně jako ona nenajdu poslední past. Když ona nebyla zde. Nebo byla? Ten, o kom mluvím, je Miss Cookies. Streamerka na Twitchi. Streamuje především kreativ, protože je malířka. Nic, dobrá, abychom se pohnuli dále a netrávili pouze celý díl pastma. Třeba to bude tady. A třeba taky ne. Proč? Proč ne? Tak jo. Tak jdeme dál. Tady nás to posune. Krapet. A mimochodem jako... Vypadá to prostě nádherně. Prostě skvěle. Úžasně. Red Creek Valley. Seemed like a quiet, ordinary place. I've learned two things in my life. No place is truly quiet, and nowhere is really ordinary. Ethan warned me about that. Warned me not to be fooled by what I saw here. He didn't need to worry. I'd worked dozens of cases, hundreds. This would be my last one. Already I knew that. Tamhle něco je. Tak přehrada, nebo nějaký most, nebo něco? Nějaká budova? Takže to je náš poslední případ. A poslední případ, protože nás malý Ethan přemluvil? Nebo máme slabost pro chlapce? Teda v tom smyslu, jakože nemůžeme nechat dítě na holičkách a jo, ne tu druhou slabost ve stylu Kevina Spaceyho, ale no, dobře. A nebo je to takový, jakože taková předehra, takový foreshadowing, takový věštění toho, co se stane a to, že zemřeme. Kdo ví. Dobře. Máme tady mašinku. A teda na jednu stranu bohužel, na druhou stranu budík vím, co s tím mám dělat. Budík, že aspoň se pohneme dál. A zatím se budeme kochat. Tohle je hra pro mě, to je prostě kochací hra. A tady máme prvky, můžeme prozkoumat. Krev, zvířecí, lidská. Nehoda, vražda. Hřídel. Hřídel. Čerstvé škrábance, nedávno použitý. Klika. Jo, tohle je jedna funkce té hry, kdy ono vám to začne takhle házet věci a vy musíte nasměrovat svůj pohled na místo, kde se ty jednotlivé nápisy co nejvíce zhlukujou, což je tady. A můžeme podržet a ono nám to ukáže, kde se ta hřídel nachází. Takže ji máme někde u vody,
Tamhle, co to je? To je ten most. To je pod náma kousek. To je vlastně doprava směrem. To je tady. To je tamhle. To je tamhle dole. Už to vidím. Vyskoč. Tak nic. Dobře. Můžeme nastoupit. Ježíš, to vypadá tak krásně. Proč všechny hry nevypadají takhle krásně? A proč všechny hry takhle nejsou plynulý? Když to má 60 fps. Já to teda nahrávám pouze na 30, za to se vám omlouvám, ale... z hlediska času stráveného renderováním, bohužel, to musím držet na 30. Můžeme vpřed. A vzad. Nemůžeme. A nemůžeme to zapnout ani. Potřebujeme tu hřídel. To bude asi tím, co? To by mohlo být ono. Tak jdeme dál. Není tady ještě něco na tom vlaku? Nebo na té mašince? Vypadá to, že ne. Takže tam byla krev mimochodem, jo? Jestli jsme si nevšimli. Takže někoho to asi trošku přejelo. Pojďme doleva. Sice ta hřídel je vpravo, ale půjdeme doleva, proč ne? Tady se nachází... konec mapy. Sem nás ta hra pustit nechce. Tady je silnice. Silnice zavalená. Okay. Půjdeme po cestě. Půjdeme po cestě. Co pak je tady? Jaký pro vás? Přeřezená pouta? Pouta? Rozvázaná? A tady? Svázané? Žádná krev? OK. Lano. Můžeme vzít lano? Nemůžeme vzít lano. Můžeme něco brát? Máme nějaký inventář nebo něco? Asi nemáme, co? Jsem nikdy tady neviděl. OK, dobře. Tady je zbytek té krve, který byl tam. Tady je jí hodně té krve. Prozkoumat, co to je? Zbytek těla. Jo, takhle. Jo. Někdo ztratil nohu. Oběť odtažený, odplazil se. OK. Ujeté nohy. Počkej, dvě. Jo, tady je druhá. No, tak aspoň jim není smutno, když jsou tak hezky u sebe. Ale mě do toho nestoupnout, mám čerstvě vyleštěný boty. Ale cedule. Můžu to přeskočit? Ne, nemůžu, nevadí. To jako je docela, ale výkon, hele, to je docela výkon. Takhle se odplazit bez nohou až sem. Krev z nohou, roztříštěná lebka. Příčina smrti, ztráta krve, poranění hlavy, dotknout se podrž. Ono nám to nabízí obraz. Jako toho, co se stalo. Ale my vzhledem tomu, že jsme ještě neodkryli všechny indicie, tak nemáme ještě ne. Místo smrti vyrušený někým dalším nahlodaným časem. Jo, my nemáme všechny nápovědy, které se tady v okolí nacházejí. A až je najdeme, tak se to rozšíří a případně nám to ukáže, co se stalo. Zatím půjdeme dolů. Protože tady, v tomhle místě, by se měla nacházet hřídel. Jednou z indicí by měla být ta krev, předpokládám, asi na té mašině. By mohlo být ono. Můžu prosím pěkně vystoupit z tohohle světa a jít žít sem? Protože tady by se mi fakt líbilo. Teda až na to, že tady někomu přejíždějí nohy ve vlaku a ztrácí si tady malí děti. A když půjdu na houby do lesa, tak mě nejspíš zabije nějaká past, ale je tu krásně, ne? Jinak je tu krásně. Já myslím, že docela jo. Pojďme dál.
oči na stopkách, hledejme hřídel. Můžeme to si skočit tady dolů? Můžeme, skvěle. Bylo někde přímo u vody. Opřený o šutr. Problém je, že barva těch šutrů je šedá. A barva těch hřídel je šedá, takže má dobrý maskování a právě jsme ji našli. Okay. No, je taky lehce krvavá, mám takový pocit, že ji někdo použil, ale já nevím, já bych ji použil asi opačně, že bych ji držel za to, jak je krvavá a mlátil bych někoho tímhle. Jo, já myslím, že, počkejte, jo, ještě, jo, je to krev, tak, evidentně můžeme brát věci. Nachází se tu ještě něco zajímavého? Třeba nějaká mrtvola ještě. Můžeme jít do vody. Samozřejmě, že nemůžeme jít do vody. Zas tak otevřený svět to není. Bohužel. Můžeme jít zpátky, ale můžeme jít taky dál. Půjdeme dál. Zvědavost je silná. A trať je tady zavalená opět. Takže asi si nebudeme moci vzít vláček a jet. No, asi ne, protože tady. OK, vržou stromy, hodně vržou stromy. Ta hudba je tady skvělá, to je bomba, to mě baví. To vrzání těch stromů je boží. Nemůžeme tu past najít i tady. Třeba dál někde. Asi ne, co? Co to je, nějaká značka? Co to je? Nic, dobře. Wow. Ty stromy by měl někdo namazat, to je hrozný, jak vržou. Ale je to super. Vracíme se zpátky. Yep, vypadá to, že se vracíme zpátky. Prozkoumat, ok. Kámen, drn. Vykopaná hlína. Kámen. Ne, přehořívá. Ha! Krvavý kámen. U čeho? U trati? U silnice? U pařezů? Ta silnice tam byla blízko, jak jsme šli po ní. Ještě něco mi to ukáže, zajímavého. Asi ne. Tamhle silnice, blízko toho. Co to je? Nevstupovat. OK. Jde se hledat šutr. Jde se hledat pařez a šutr. Počkej. Suchá tráva. To je zajímavý, že to je suchá tráva. Pravouhlý tvar. Vagon z mostu. Tady byl zaparkován. Tady byl zaparkován vagon z mostu. Evidentně někdo použil vagon z mostu, aby tomu chudákovi přejel nohy. My jsme na to přišli, drahý vocne. Je to všechno, nebo ještě něco? To je asi vše.
Vypadá to, že už se to opakuje. Ještě pro jistotu to zopakuje? Ne. Dobře. Benzín, nafta. Já co já vím. Upuštěný, ve spěchu. Kanistr. Můžeme vzít kanistr? Nemůžeme vzít kanistr. Kámen, vagon, kanistr. Ujeté nohy. Hele, pařez. Hele, cesta. Hele, šutr. Aha. Ten šutr vracíme na místo, kde je kámen. A vagon musíme vrátit na místo, kde je vagon. To se dozvíme hned, jak vrátíme šutr. Pokud to vyjde, tak evidentně bude muset vrátit i... Takže jsme taková uklidová četa. Ale kanistr asi nemusíme vracet na místo, kde je kanistr, protože ten už tam je. Takže jenom ty zvýrazněné věci musíme vracet na... A nebo ty zvýrazněné věci... Pustíš mě? Tak. Ty zvýrazněné věci jsou ty, které dělají to. Tamto. Však víme. Můžu už schválně, jestli můžu se dotknout tady toho chudáka. Jo, je to větší. Trošičku. To jsme objevili teda docela dost věcí a je to jenom malinko větší. To není zase tak úžasný. Tak, vrátíme se zpátky k vagónu. Proběhneme se. Taková odpolední běh přírodou. Nastoupit. Klika umístit. Zatočit. Jo, mačkat. Klikat. Aha! Jedujeka! Jedeme. Můžeme dopředu. A můžeme domů. Jedeme domů. Má to nějakou setrvačnost. A jenom lehkou. Mělo být větší možná. Můžeme jet. Asi nemůžeme jet, co? Co asi zastavíme. Škoda, že nemůžeme vykouknout. A, zastavili jsme se. Tak nic. Tak jdeme zpět. Moje ucho. Pravý ucho. Takhle je to nejlepší. Sice nic nevidím kam jedu, ale aspoň moje obě uši dostávají stejnou dávku hluku. Doufám, že teď přejdeme ty nohy ještě jednou. Počkej, já tam nevidím, tamhle vagon. No já to neuvidím, ale... Stačí takhle? Vypnout? Odejít? Stačí? Nebo musím... Co to bylo za zvuk? Můžu něco objevit znova? Půjdeme se podívat na mrtvolu. Třeba se něco zlepšilo. Jo, jede to. Ale to uvidíme až v příští epizodě. To uvidíme až příště. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Vanishing of Ethan Carter. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.